Somebody, yeah, that's my Maserati going ham. No salami, that's your chick. If I like it, then I'm straight. Boat garden in a club. Where the bottles at, rosé? Pomoc. Tak jo, kde je? Tamhle je. Víš co? Zde má šíp do hlavy, pokud vůbec mám... Já jsem se nestrefil na nic. Každopádně. Ahoj, já jsem televizní vysílač a vítám vás u dalšího videa. Dneska to je zase Minecraft. A zrovna jsem v Netheru. Jakož jsem tu našel Nether Fortress, kýdu proskoumat. A jak asi tušíte, našel jsem diamanty. Takže historie se opakuje, jelikož na tom mým starým světě vyšel taky druhý díl a taky měl diamanty. A zrovna tu vidím vítr skeletona. Jo, už se tak těším, až ho zabiju. A snad mi z něj. Ale zde jsou ještě. Víš co, kámo, pojď ke mně blíž. Asi jsem si to měl, no nic. Jo, takže ty jsi tamhle dole, jo. A máš to. Ahoj, chlapče. Pomoc, dobrý. Někde seším dalšího. Nevím jak vy, ale já se seším dalšího. A proč? Můžete mi říct, proč se mi ten obraz stmavil? A mám vidr efekt. A ten mě zabil, No nic, už jsem doma. A neudělám si se mnou chybu jako posledně. Vezmu si iron. Otevřu si krafťák. A hezky začnu kraftit. Takže, chestplate. Teďka. Kalhoty. Leggings, tak. Hop. Jedny boots. A poslední věc. Helmet. Tak jo. Vidíte, že mám 13 diamantů. A fishing rod si odložím. Ta noc. Jo, ještě meč. Ten je taky důležitý. Zde mám steak, příhodnej. Tak. Já tu mám helmu. Ne, počkat. To jsem sem asi omylem dal. Tak jo, vyspíme se do růžová. Nebo do fialová, já už nevím. Tak jo, abych sem... Hej. Tak, dobrý. Moje skromná se zvětšila, jak můžete vidět. No. A pak jsem začal stavět. V 1.13. Přibyla věc, že si můžu dát ty item framey na podlahu. Jenže je tu jeden háček. Ta super vychytávka nefunguje na mobilní verze, bohužel.
Takže zde na podlaze měla být mapa. A mimochodem mám tu elektrické osvětlení. A jinak nahoře, hej. A jinak nahoře se nic nezměnilo. Tady kromě toho, že jsem nahoře pokácel většinu stromů. Tak já se vydám do Nedru a uvidíme se, až budu v té Nedru Fortress. Počkat. Ještě, že jsem tak chytrej. A vzpomněl jsem si na armor. Tak jo, ahoj. A hledeme se, koltu máme. Člověka, nebo spíš kostku, která mě nemá ráda. Takže doufej, že ta kostka po mně nepůjde. A já rychle hojím sprinta a jdu se sem vrátit. Můj cílem není Vidr Skeleton School. Mým cílem je najít Netherwarty a zabít několik blazů. Tak jo. Co kdyby jsem teďka šel tudy? Blazové! Takže jdu, jo, tudy. Ne, nebo počkat, horem by to šlo? Já nevím. Ale jo, jsou ty srdíčka vidět při tom vidro efektu. Asi jsem si měl vzít nějaký kýble mléka, aby ten efekt vymizel. Ach jo, proč se mi to vždycky vyhopne nahoru? Blaze! O, magma cube. Tak pojď sem, kámo, hej, chtěl jsem říct zapomně, ale o. Ahoj, Blaze, jak se máš? Pěkný zvuk děláš. Vypadlo něco? Jo, jeden. No, nazdar. Ale jelikož mám keep inventory, což mi hodně ulehčuje práci. Počkat, můžu udělat vlastně toto, ne? Tak jo, skeletone. Počkám, až ta lava odejde. Tak. To jsem měl tak málo. No tak evidentně tudy cesta nevede k Netherwartům. Ale k Blazovi ano. Dobrý den, já jdu pryč. To jsem si pomohl. Nazdar. Tak jo. Kudy tudy rovně? Ne, to jsem asi... Ne, to jsem nešel. Já se chci dostat sem. A důvod, proč to neosvětluju, je ten, že se potom zabiju, když budu chtít jít domů, jakož mám keep inventory, což je super věc. Nemusím se bát o moje věci.
Ale i tak se nebudu, ale i tak se budu snažit co nejméně umírat. Au. Au. Bolí. Ne. To by nebylo dobrý, kdyby jsem sekl do toho zombie pigmen. Každopádně zde jsou samé slepé ulice. A mě to štve. Docela dost. Počkat. Že by cesta... cesta k lepším zítřkům? Ale lidi, mám takové dobré tušení, že jsem našel Gásta. Což není dobrý. Ale mě teďka moc... Počkat, neříkej, že... Sakra. Ale jsem v té části... sem nepůjdu rozhodně. Ale jsem v té části, kde jsem chtěl být. Paráda. Hele, schody dolů. Yes! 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 Jsem tak rád, že jsem je našel. Nedervarty tak se dají i normálně pěstovat, takže to je jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem sem vůbec šel. Konečně si můžu udělat nějaký pořádný výlez. Ne, lektvar, díky kterému budu nepřekonatelný. A jelikož mám diamanty, tak si můžu taky enchantovat. Tohle to jsem ještě neviděl, takový výlez, až jsem na vyhlídku. Každopádně jdu. Ty mě přesto vidíš? Ne, neměl by. Ahoj, chlape. O, jsou tu dva. Ale evidentně oni nechodí. Hele. Oni stojí na jednom místě, kde jsou na sousandu. To jsem nevěděl. Česta. Yes. Ale nejdřív si vezmu tohle. 40 nedrvartů na začátku? To není zlý. To vůbec není zlý. A ještě česta, která určitě ukrývá třeba brnění pro koně, což by bylo ještě lepší. Fakt, jelikož někde u mého domu mám zakopaný dva koně a jednoho osla. Což je boží, ne? Pokud nevíte, tak kůň je vhodný a nejrychlejší a cestování. A na osla si můžete dát truhlu a díky ní můžete mít baťoch. Ale ne. Jo. Takže, já si to vyřídím a tohle by byl konec.
Tak jo, rušivý element, tak už jsem vyřídil, ale jakož už je pozdě a měl by se mít spát, tak už tohoto video ukončím. Dalo by se říct, že v dalším díle tak se vrhneme na zabíjení jednoho moba, který se jmenuje Phantom. Tak jo, já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.